blízké budoucnosti hrozí lidstvu definitivní vyhlazení. Náš nepřítel není člověk. Bojujeme ve válce. O 30 let později. Ti nejlepší musí jít do války už teď. Chci, abys věděla, že se vrátím. Chris Pratt. Už za několik týdnů lidský druh zmizí z povrchu země. V akčním filmu Válka zítřka. V úterý ve 20:15 na Joy Cinema.